Sema se zrodila před 20 lety z iniciativy několika maminek na mateřské dovolené. Ty se rozhodly, že při péči o své malé děti se pokusí udělat něco navíc pro dobro svých dětí, rodin a širokého okolí. Že se prostě pokusí udělat Žamberk lepším místem pro život svůj i ostatních. Pojďme se tedy s Semou seznámit. V roce 1996, kdy Sema vznikla, se občanská společnost teprve začínala rozvíjet. Byly to krásné časy, kdy se tvořil obraz budoucí velké organizace. Sema je jako živý organismus, který se skládá z mnoha barevných jednotlivostí a spolu tvoří smysluplný celek, kde jeden je závislý na druhém, spolu si pomáhají, podporují se a doplňují. Organismus tvoří živí lidé, jejich životní příběhy, jejich práce, jejich zaujetí a nadšení pro dobrou věc, které vkládají do všech svých aktivit. Žijí v různých domech. Rodinné centrum Pohoda navazuje na původní mateřské centrum, kde se spolu setkávaly matky s dětmi. Tak jako tehdy si i teď vzájemně předávají své zkušenosti, povídají si, podporují se, nenásilnou formou se učí, spolu s dětmi si hrají, tvoří, tančí a zpívají. Vzdělávají se, chodí na výlety, vymýšlejí různé akce pro pobavení i poučení. Do aktivit se v posledních letech zapojují i tatínci, výjimkou nejsou ani prarodiče. Jak šel čas a děti rostly, Pohoda již nestačila. Maminky nastupovaly do práce, děti šly do školy a tak je nechtěli nechat pohybovat se odpoledne bezprizorně po ulicích, proto pro ně vytvořili klub. Ten klub se ale nezavírá před nikým, nemá totiž pomyslný klíč. Je to klub bez klíče. Děti mohou přijít a odejít kdykoliv a když se chovají slušně, tak tam mohou dělat, co se jim zlíbí. A líbí se jim tam toho hodně. Občas bylo potřeba se i od malých dětí vzdálit. K lékaři, vyřídit si úřady nebo nastoupit do práce. Kam s nimi? Tedy s dětmi. Přeci je nedáme maceše. Ale macešce už ano. Ta má pořád otevřenou náruč a s úsměvem vítá každé dítě. Postará se o něj a na konci dne je vrací mamince. Dětem se odsud opravdu nechce. Jak už bylo řečeno, do centra se mohou děti vracet i ve školním věku. Kluci se tady učí být tak šikovní jako táta nebo dědeček, holky si mohou zkusit vařit nebo šít jako maminka. A společně třeba vytvořit něco z keramické hlíny. Občas se stane, že rodina nějak strádá, vztahy se zhoršují, rodiny se rozcházejí a děti ztrácejí svůj domov. Kam se uchýlit s dětmi nebo i bez nich, když je nouze nejvyšší? Zkusíme zaklepat na další dům. Ten vznikl z potřeby pomoci matkám s dětmi, které se ocitly v krizové situaci, z jakýchkoliv důvodů. O tuto službu může požádat každá žena, která si myslí, že žije v neúnosných podmínkách. Třeba v prostředí, kde se necítí bezpečně. Nebo hrozí nebezpečí dětem a ona hledá řešení své situace. Ženy mají možnost si s pomocí svých klíčových pracovnic znovu začít skládat svůj další, lepší život. V tomhle domě je slyšet dětský smích. Je to jejich dočasný domov. Je pevný a nedobytný jako skála. Je to prostě domov na skalách. Práce v domově na skalách je pro mě zajímavá tím, že je různorodá. Mám možnost se zde potkat s různými typy uživatelů. V případě, že situace je vyhrocená a uživatelé jsou doprovázeny policií nebo jinou spolupracující organizací, tak je to pro mě velice zajímavá zkušenost. A tak se chvilku zdálo, že se toho dělá dost. A ono ne. Pan Sourada to prostě viděl tak, že jsou ještě další lidé, kteří potřebují podpořit. Měl na mysli mladé lidi, kteří vyrůstali v dětských domovech, výchovných ústavech, vracejí se z výkonu trestu, nebo to u nich doma prostě nefunguje. Prostě je nikdo nikde nečeká. Nemají zázemí a hrozí, že svoji situaci bez podpory nezvládnou.
postavil dům a následně ho předal k užívání jako dům na půl cesty. Bydlí tu mladí lidé do 26 let. Každý z nich přichází s jiným životním příběhem, s jinou zkušeností a je potřeba ke každému si najít jinou cestu. Někdy bereme za úspěch i to, že člověk ve své tíživé situaci stojí na místě a neudělá krok zpět. Mladí lidé se tu snaží spolu žít, vycházet se sousedy, postarat se o sebe, najít si zaměstnání, případně i partnera, prostě zařadit se do normálního běžného života. Někdy to vypadá, že jim na tom ani až tak nezáleží, ale zdání často klame. A kde máme péči o zdroje? Kdo to vlastně vše zajišťuje? Kdo se stará o propagaci? Kdo zajišťuje přísun peněz? Kdo usíná nad papíry a budí se v noci spocený hrůzou, že nestihne termíny? Za tím vším stojí paní ředitelka Dana Hubálková. Kromě pravidelného programu, který najdete na našich webových stránkách, pořádáme i během celého roku spoustu jednorázových akcí. A kdo najdete děti? Dvě stejné dvojice, tak to odevzdejte u stolečku a dostanete odměnu. A pak můžete sjezdit tady. Kolouzačko, pak se můžete stavit na minigolfu. Nezapomeňte se stavit u divočáku, letního hokeje, u pánu strážníku, pro balónek a potom u skautu. Jsou další hry a soutěže. My vám všem přejeme krásné odpoledne. Vítejte prázdniny, smějte se a mějte se báječně. A pak si kupte kruhy a to, co mám já, a budou super prázdniny. Tak krásné odpoledne všem. Aby v Cemě vše klapalo tak, jak má, je pro ně důležité pečovat i o dobré vztahy v týmu. Již tradiční jsou společné vzdělávací a relaxační akce na podporu týmového ducha. A to se jim daří. A co se nám daří! Ve 20 letech aktivní život nekončí, teprve se rozvíjí. Původní nápad dnes už dalece přerostl své zakladatelky a rozvíjí se v pestrobarevný organismus, který jako košatý strom dává ovoce, poskytuje ochranu, nabízí odpočinek a dodává světu naději, že život jde přes naše děti dále a věci se mění k lepšímu. Tak co, chcete se taky připojit? Přijďte, jste vždy srdečně vítáni.